Dámy a pánové, vážení investoři, kteří investovali do tohoto bonusu snů, vy už si můžete být jistí, protože jakmile jsme přešli na tuto novou verzi, tak jsme se trošku topili v tom, ale teď už si myslím, že je naprosto jasné, že jste investovali správně, protože letíme vzhůru ke hvězdám a musí to být cítit z toho všeho a teprve to bude ještě cítit. To si pište a na přelomu roku a během příštího roku docílíme toho, co vám v tom bonusu tady slibujeme. Takže já vás zdravím, díky vám jsme se narodili a také zdravím všechny hrdiny J-Coach, to znamená uživatele J-Coach, kteří mají aktivní členství hrdiny, protože jenom díky vám vlastně může existovat takovýto systém, nádherný systém vzájemné pomoci bez prostředníků s tím, že si J-Coach z toho nebere ani korunu a všecko je bez reklam, velmi komfortně podané našemu uživateli a já vám garantuju, že nic podobného na světě není, takže teď už opravdu nejsi na nic sám a J-Coach je tvůj životní partner, parťák nebo obchodní partner, který ti může pomáhat s prosperitou celý život, ale velmi silně. Takže vám za to děkuju, vám investorům i členům, byť třeba přispíváte symbolicky 50 korun měsíčně, tak věřte, že to má velký význam pro nás a navíc dobře vypadáte a máte provize z úspěšného sdílení, protože my potřebujeme, aby co nejvíce z vás to uživilo, takže si to členství nenecháváme pro sebe, ale dělíme se o to s váma, s těma, kdo sdílí aktivně a samozřejmě s investorama. Takže zdravím vás u nového upgradeu a teďkom si rychle řekneme, co je nového, protože určitě není zapotřebí vás ničím zdržovat, takže tady, když si rozkliknete avatar, tak určitě to, co je mnohem propracovanější, tak je vaše vizitka, úprava ty vizitky, když se podívám na úpravu, tak tady máte nové věci, tady zobrazit vizitku, vyměnit fotku a tak dále, tady se zobrazuje, jestli dáváte zpět, podporujete anebo ne, abyste se podle toho mohli zařídit, anebo mohli se podle toho zařídit, doporučujeme aktivovat polohu, byť třeba jenom s přezdívkou, bez adresy, bez telefonu, protože tak si můžeme aspoň lépe pomáhat. Tady máte své kontakty a tady si určujete své soukromí, co se zveřejní a co ne. To si myslím, že je fair, je to fakt luxusní, doporučuju. Ještě upozorním tady na to nastavení, taky opět největší luxus, přehled absolutní. Tady si určujete fakturační údaje, tady k nastavení češtiny a měny a tak dále. A tady si určujete dědice účtu, protože proč by to mělo jít do dědického řízení, když to chcete někomu dát a tady vlastně můžete napsat dopis na rozloučenou. Ten dopis může obsahovat vlastně psaní pro několik osob, já doporučuji čím delší, tím lepší, protože málo kdo umí svým blízkým říct, jak je miluje a říct, co je potřeba říct, většina lidí to nestihne. A nebo prostě na to nemá dost odvahy, takže já věřím tomu, že každého z nás tady čeká ještě mnoho let, ale mít takovýhle dopis napsaný, to má i ohromný význam z pohledu mentálního rozvoje, protože vám pomůže si uvědomit vlastně, kdo je pro vás v životě nejdůležitější a co na něm nejvíc milujete a neberte to negativně, berte to pozitivně, vám opravdu dokáže velice zlepšit vaše vztahy, buď s rodičema, nebo manželkou, partnerkou, dětma, vnoučatama a tak dále, protože tady se jakoby loučíte se životem, i když vás čeká ještě třeba 50 let života, tak máte jistotu, že kdyby náhodou něco, takže bude vyřčeno to, co vyřčeno má být. Tady změna hesla a zrušení účtu. Když tak se čeká 14 dní, než se všechno vymaže, kdybyste si to náhodou rozmysleli. Takže je to opravdu už propracovaný systém v hodnotě asi 19 milionů. Tak a teď se jdeme podívat na timeline, kde jsou nové věci, vylepšujeme. Tak první věc, co tady je nová, tak je moje timeline. To znamená, že si vyfiltruješ to, co tě zajímá a někdo řekne, odfiltruju to, co mě nezajímá. Já mám třeba známýho a toho nezajímají dary a nezajímají ho výzvy. A tím pádem si zde vyfiltruje pouze to, co ho zajímá.
Ten filtr je zatím jenom takovej základní, bude postupně se rozšiřovat, takže si nakonec jako sniper vyfiltruješ úplně všechno, třeba i vlastní ponožky. Tak, trošku s nadsázkou, a tady tohle to kluci nestihli, už to skoro měli, ale do tohoto upgradeu to nestihli, tak na to se můžeš těšit příště, ale to je absolutní pecka. To napříč jekoučem najde úplně všechno i, jak se říká, jehlu v kupce sena. Takže máš se na co těšit a teď se pojďme podívat, co je tady na ty timeline, kde je úplně všechno novýho, tak jsou zde takovéhle řádky, to jsme museli udělat hlavně kvůli zobrazení na telefonu, protože na telefonu se nezobrazuje ani tady ten levej, ani ten pravej pruh, takže uživatelé jsou odkázáni pouze na ten úzký profil telefonu. Tak tady jsou řádky, tento řádek vysvětlí všechno o jeCoach, je to taková první vlaštovka, takže to budeme rozšiřovat, aby například věděl, jak sdílet, proč sdílet a když bude sdílet a mít aktivované členství hrdiny, symbolické členství hrdiny, tak aby věděl, kolik z toho bude mít peněz a jaký další výhody z toho bude mít, a taky to, že podporuje něco smysluplného, protože většina nás podporuje právě kvůli přímé pomoci. Takže tady ty řádky zde jsou, vždycky jsou dva příspěvky a řádek, tady je všechno z přímé pomoci, takže ty díky tomu nemusíš chodit semka do tyhle ty mapy komunity, síla komunity, a můžeš to všechno konzumovat tady, můžeš být v obraze tady, takže nikam chodit nemusíš. Ty tam třeba půjdeš, protože chceš řešit anebo hledat něco konkrétního z ty mapy pomoci, ale samozřejmě to všechno najdeš i tady, ale je možný, že tam je to pro tebe třeba přehlednější a můžeš tam udělat věci, které na timeline neuděláš. Tady z toho mám ohromnou radost, protože máme stovky příběhů fantastických, fantasticky zpracovaných. Hodně z nich obsahuje třeba i 2E audio, 3E audio, tady to vidíš, 3E audio, to znamená, že tam jsou tři věci v tom. Je tam hlas audiáře, potom tam je hudební podkres a do toho ještě zvukové efekty, třeba bouchnutí dveří, nastartování auta a tak dále. Takže je to takovej film bez filmu, je to takovej filmový zvuk a to je moc příjemný, protože tě to líp, jakoby ti to líp navodí tu atmosféru toho příběhu. A zase příspěvky a zase řádek, všechny dary, tady to je od těch nejnovějších, takže to můžeš studovat, a tady jsou ještě výzvy a postupně tam budou přibývat třeba řádek půjčovna nářadí a sportovního vybavení, nebo další řádek podpora, dlouhodobá podpora důchodců, nebo dlouhodobá podpora samoživitelek, nebo zábava, protože každý z nás bude moci vyhlásit zábavu a každý z nás se k té zábavě bude moci připojit. Ten daný uživatel pouze bude vybírat, koho si na tu zábavu pozve, třeba na zahradní párty, špekáčky, kytara, oheň, bazén, pro 10 lidí, kdo se mnou budete bavit, přihlásí se tam x lidí, stejně jako třeba Odar, a on si bude vybírat, koho si tam vezme, asi pravděpodobně podle vizitky, protože v té vizitce je krásně vidět dlouhodobá aktivita a to, jak se ten člověk v rámci jeCoach snaží, a pokud někdo má prostudovaných 138 článků, tak takového člověka na párty chci, protože si s ním budu mít o čem povídat, jo? Minimálně o tom, co tady se dozvěděl, co nastudoval a tak. Jo? Jsme prostě na stejné lodi a je na čase ve společnosti nastartovat solidaritu a vzájemnou pomoc bez prostředníků, což jeCoach umí, a nevím o ničem podobným, co by to umělo taky. No a teďkom pozor, vážení přátelé, teďkom se pojďme se podívat na mapu. Ty můžeš vidět tady ty šedý avatary, to jsou ti lidé, kteří si zatím nezveřejnili svou polohu v jeCoach. Já doporučuji zveřejnit, protože vy tam můžete dát třeba jenom přezdívku a můžete to dát nepřesně, třeba pouze město, nemusíte dávat ulici, když si chráníte své soukromí, čemuž jakoby rozumím, ale aby jsme si mohli lépe navzájem pomáhat a pomoc může potřebovat každý z nás, třeba SOS pomoc, tak by bylo dobré, kdyby ty polohy tam byly vidět, byť jste tam neměli svou fotku ani své jméno a pouze přezdívku, tak i tak to udělejte, protože si můžeme aspoň navzájem psát, takhle se na vás vůbec jakoby nedostanu. Jo? Takže
Určitě, určitě. My jsme hlásali, že jsme v 78 státech světa, ale my jsme nakonec se rozhodli, že zobrazíme pouze ty uživatele, kteří tam opakovaně dlouhodobě operují, vlastně používají J-Coach, takže z toho vyšlo, že jsme v 38 státech světa dlouhodobě tam ti lidé používají J-Coach. Takže už je jen otázka času, jak to rychle zmutujeme do dalších jazyků a kdy získáme známou osobnost, což nebude zas tak těžký, jak to na první pohled vypadá, protože jí přineseme dobré jméno a mnoho, mnoho, mnoho peněz. A co si taková známá osobnost asi víc může přát, než takovouhle fantastickou popularitu pomoci, že díky němu se dostalo k pomoci spousta lidí, kteří to potřebují. Takže je to jen otázka času. To souvisí i s těma investicema, že naším prvním krokem bylo důležité přejít na tu novou verzi z ty staré. Ta stará nebyla schopna dobít svět, takže jsme museli rok a půl pracovat na té nové verzi. A teď si myslím, že se lidi nestačí divit, co tam všechno teď bude přibývat a jak krásně to bude mezi lidma fungovat, protože lidi jsou připraveni si navzájem pomáhat v prosperitě. V jádru jsou všichni dobří, takže jim je potřeba dát akorát příležitost a tu my jim dáváme. Takže to jsou novinky. Já ještě přemýšlím, jako těch věcí třeba uvnitř toho systému proběhlo už stovky za posledních 14 dní, ale to se nedá prezentovat, to je v kódech, to je v tom fungování, jo, takže to vám nemůžu ukázat, to nejde, ani já sám tomu nerozumím, ale to, na čem budeme teď pracovat, je ještě doděláme timeline, chceme zapracovat na tabuli cti, tabule přání a tabule smrti, tohle to bychom chtěli co nejrychleji zprovoznit, protože to lidem bude dělat hrozně dobře, dobrou službu a zábavu taky. Jo, a chceme zprovoznit všichni J-Coach hrdinové, aby jsme se mohli najít z různých kontinentů, států anebo měst. A budou tam samozřejmě, to co jsem říkal minule, tak si tam budeš moci vyfiltrovat ty aktivní hrdiny, kteří jsou okamžitě připraveni na určitá témata ti pomoci. To znamená, jsou připraveni přijmout tvé psaní anebo tvůj hovor. Teď hned jsou připraveni, teď hned jsou aktivní, jo, a ty se tam na ně můžeš obrátit, seš očekáván. Takže pokud potřebuješ psychickou podporu, pokud potřebuješ poradit běžnou radou do života, můžeš se tam na ně obrátit a oni ti aktivní, což můžeš být i ty, tak to budou dělat rádi, protože opět se jim to bude započítávat do toho snažení, do toho, jak dává zpět, do ty vizitky a taktéž kouči, autoři a vizionáři. Lidi, propojíme se. Propojíme se, protože společně jsme silnější a když na to máme systém, tak systém je jedinou šanci, jak zlepšit svět plošně a to tak, že se spojíme dohromady a J-Coach spojí dohromady postupně. Teďkom spojuje už dohromady 1 miliardu lidí a bude to fičák. To by bylo, aby jsme nedokázali využít nápadů vizionářů a přírodní synergie. Takže pro tuto chvíli určitě jsem na něco zapomněl, protože těch novinek tam je hrozně moc, no ale ty už si na všechno přijdeš sám a popřípadě to řeknu v příštím upgradeu, který bude už za několik dní a bude taky famózní, takže se máme na co těšit. Takže lidičky, já vám ještě jednou děkuji především investorům, kde už investice pomalinku uzavíráme, takže to nepropásní, pokud chceš mít možnost vedlejšího anebo hlavního finančního příjmu a mít možnost nepracovat za každou cenu, tak se na to podívej pečlivě a určitě nás podporujte, protože ta symbolická podpora, ta se vám určitě mnohonásobně vrátí zpět a určitě tím zlepšuješ svět. Takže se neboj, pojď s náma do toho. Takže mě nezbývá, než se rozloučit mými oblíbenými slovy, a to sice, že společně jsme navždy silnější. Tak ahoj.